Ahoj, dneska jedeme za Tomášem Zdechovským, europoslancem. Jedu si ho vyzvednout přímo z úřadu vlády, kde je momentálně na jednání. A budeme se bavit samozřejmě o Barnevernetu, o řidičích pozabíraných v zahraničí za údajné pašování migrantů, no a také o objektivitě českých médií. Tomáši, my se známe hlavně z těch aktivit proti norské sociální službě jménem Barnevernet. A teď vlastně ta situace kolem toho Barnevernetu trošku utichla a lidé si možná myslí, že už se tam nic špatného neděje, že to všechno skončilo. Jak se to teďka má, ta situace? Tak ta situace se má tak, že v současné době probíhá řada soudních jednání, ať už v Norsku, tak už i u Evropského soudu pro lidská práva. V samotném Norsku ty případy v tuhle chvíli nezveřejňujeme, protože i se podařilo v řadě případů pomoci těm rodičům dostat své děti zpátky a myslím si, že těch úspěchů je dneska víc než neúspěchů. A co se týká u Evropského soudu pro lidská práva, tak 5-2 je skóre ve prospěch rodičů versus Barnevernet a myslím si, že i do budoucna ten trend, který Evropský soud pro lidská práva začal dávat svými rozhodnutími, které jsou precedentní, tak si myslím, že bude pokračovat a že Norsko prohraje v příštích 2 letech ještě řadu soudních sporů, než dojde do fáze, že bude muset výrazným způsobem Barnevernet reformovat. To znamená, že to přetrvává tyhle ty jejich aktivity, to odebírání těch dětí z těch pozoruhodných důvodů, které jsou často opravdu prazvláštní, se pořád děje. Určitě ano, nicméně můžeme vidět trend, že zaprvé je o tom větší ochota rodičů mluvit. To, když jsme začínali my, tak to jsme měli 4 případy a byli jsme rádi. Dneska těch případů, které v úzovkách můžeme zveřejnit, už je více jak 1000. A za druhé si myslím, že i v řadě případů došlo právě k tomu vrácení těch dětí. A to, když jsme začínali v roce 2015 s těmi aktivitami, tak to nebyl ten případ. To bohužel těch případů vrácení těch dětí bylo poměrně málo. My jsme se spolu nedávno bavili o jednom novém, takovém československo-norském případu, který je docela čerstvý, kdy vlastně ta rodina utekla před Barnevernetem. Teď vlastně v červenci do Čech, žijí teďka někde tady, nevím, kolem Prahy, myslím. Zkoušel jsi se s nima skontaktovat, budou chtít mluvit? No, zkoušel jsem se s nima skontaktovat, ale myslím si, že i s ohledem na bezpečnost té rodiny nechci dávat víc informací. Prostě těch případů, českých případů v Norsku je daleko víc, než se v médiích ví a než se i v České republice prostě ví. A je dobře, že ty lidé v tom případě, o kterém mluvíš, si vybojovali ty děti bez jakékoliv pomoci, tím vlastně jakoby přičinili. A je hodně zajímavé, kolik lidí, kteří v roce 2015 nás nenáviděli za naši aktivitu, se stali ve výsledku naši podporovateli, protože zjistili, že... Řekněme to na rovinu. Konkrétně tenhle případ se zrovna týká rodiny, kde teda maminka byla velice proti nám a byly tam velký hádky z její strany, kdy ona se zastávala Barnevernetu a v současnou chvíli vlastně se stala obětí nakonec Barnevernetu. Ty jsi to řekla. Jako, neříkáme jméno, nebudeme to říkat, ale bylo by asi fajn tohle, aby prostě vyšlo někde na povrch, aby se o tom mluvilo. Je to pravda, ale říkám, těch případů je několik. Mimochodem je zajímavý, že jedna matka, která tvrdila, že celý jsme si to vymysleli, že to je lež, že Michaláková, že tak sama potom pod tíží situace, to znamená, že Barnevernet se začal 2 měsíce zajímat intenzivně o její dceru, ano, která chodila do školky, úplně obrátila a stala se naší podporovatelkou. Taky ano. Já se ještě zeptám teď v tuhle chvíli vlastně ten případ Evy Michalákový, kde se nachází, jaká je vůbec jako šance, aby ještě ty děti, než jim bude 18, protože si myslíme, že až jim bude 18, ozvou se sami, jsme o tom přesvědčeni, nebo
po dovršení, jestli to bude ve 20 nebo krátce po 18, to se nedá říct, ale jaká je šance, aby ty kluky teda ještě dostala? Tak ten soud, Evropský soud pro lidská práva má nějaký čas, kdy se snaží projít celý ten případ a ty soudci se snaží vždycky o mediaci mezi Norskem a samotnými rodiči. A to je dnešní situace a uvidíme, jestli tento rok bude definitivně rozhodnut. Já věřím, že ano a věřím, že Evropský soud pro lidská práva tak, jak doteďka rozhoduje, rozhodne i v tomto případě, to znamená podpoří Evu Michalákovou v té části, která se týká, že jí bylo absolutně znemožněno se jakkoliv s dětmi vidět. Eva Michaláková je ten případ, kdy nemá vůbec žádný kontakt se svými dětmi, nemůže jim napsat na Vánoce, nemůže jim napsat k narozeninám. Tady je velice zvláštní, tady by bylo dobrý podotknout, že ti, kdo se zastávají vlastně Barne Vernetu a tvrdí o nás, jaký jsme vlastně blázni a tak dále, tak zapomínají ten fakt, že vlastně Michalák, vlastně ten otec dětí, jemu práva zůstaly, přestože on byl vlastně jakoby hlavním podezřelým, ať se tedy to podezření neprokázalo ani u jednoho z rodičů, tak on vlastně, jemu vlastně rodičovská práva zůstala. Že? Jemu rodičovská práva zůstala Evě Michalákové, která to zmedializovala jako dalších několik stovek rodičů. Takže tam je evidentní, že to bylo za tu medializaci. Přesně tak. Jo. I když tehdejší norská velvyslankyně lhala českým novinářům a médiím a veřejně opakovaně lhalo i Norsko, které tvrdilo, že medializace nemá žádný vliv, tak tady bylo vidět, že právě díky tomu, že ten Evy případ zvedl velikánské množství demonstrací, tak byl odměněný tím, že dostala ten nejtvrdší trest, to znamená vůbec neuvidíš děti. Ale mimochodem, to rozhodnutí místo toho, aby Norové dosáhli toho, že ty rodiče přestanou protestovat, tak zvedl velikánský jakoby odpor. Já můžu říct, že jako 100 000 stažených... No protože zdravý rozum, že jo, si to, selský rozum si to asi umí přebrat. No jasně, protože stažených 100 000 jakoby by knížek o tom norském systému vypovídá o tom, dokonce že... Dokonce proti lidi... nám vydávali letáčky, jestli si vzpomínáš. No, v Norsku, kde psali, že v Čechách se zbláznili a demonstrují proti Barnevernetu. Dokonce i byl byl jsem zmíněný několikrát v televizním pořadu v hlavní norské televizi, jsem součástí ruské propagandy. Dokonce, ano. Já vím, že tohle bude pro tebe možná těžší otázka, protože potřebuješ jakožto europoslanec s médií spolupracovat, ale jak se ti tenkrát líbilo nebo nelíbilo to, jak o nás informovala a hlavně o tobě Česká televize pořadu 168 nebo v reportérech, tam byla dokonce ti věnováno několik reportáží, kde prostě tvrdili, jak lžeme. No, norské mýty. No já čekám, kdy se mi někdo z těchto lidí omluví, ale myslím si, že bych musel žít do 280 let, aby se to skutečně stalo, ale ukázalo se to, že jsme měli tehdy absolutně pravdu a že to, co tvrdili tehdy Češky žijící v Norsku, byly totální nesmysly, ale pravda potřebuje někdy chvíli času, než prostě já nevím, jestli jsi si ještě ty všiml taky jedný reportáže, kdy dokonce právě v pořadu, nevím, jestli to bylo 168 nebo reportéři, teď nevím přesně, bylo zmiňováno další případ, o kterém se málo ví, vlastně Češky Šárky, která měla nemocnou holčičku v nemocnici. A tehdy vlastně ještě za spolupráce s paní Marksovou, tehdejší ministryní práce a sociálních věcí, tehdy vlastně na České televizi zaznělo, že ta maminka, ta Šárka, chtěla ukončit léčbu holčičky. Dá se říct, jako chtěla by jako zemřela, nebo dalo se to tak brát. Mě to až vyděsilo. Dokonce tam byly zmiňovány nějaké citlivé údaje z lékařských spisů. A do dneška ani za tohle se nikdo neomluvil. Jo, a to je přesně to. Podívejte se, můžeme spolu 150krát souhlasit,
můžete mít liberální pohled na věc a já můžu mít konzervativní, ale prostě když udělám chybu, tak já se třeba osobně klidně omluvím. A bohužel tady se nikdo neomluvil. A ta Šárka jednoznačně je z těch zpráv jasný, že chtěla pokračovat v léčbě, že byla příčetná, že samozřejmě tomu dítěti chtěla dát maximum, že ten norský přístup byl naprosto schizofrenní, kdy holčičku na přístrojích a vlastně pod, která byla v nemocnici, tak chtěli strčit nějaké pěstounce, která by za ní docházela, což mi přišlo úplně, bych řekl, scestný a ukázka toho, že ten systém je hoden na to, aby nejenom se zreformoval, ale aby se výrazně, výrazně změnil. No a hlavně, aby ty činitelé, co tohle, co takhle vlastně ubližují těm rodinám, aby byly potrestáni. Jednoznačně, jednoznačně. Ještě se ti zeptám, myslíš si, že má Eva Michaláková nápadité právníky? Neměla by vyměnit třeba právníky? Dneska už je to ve fázi, kdy je potřeba to nechat prostě projít tím Evropským soudem pro lidská práva. Já si myslím, že prostě byla zvolená nějaká strategie, ta strategie šla, ale u ní, kdyby měla nejlepšího právníka na celém světě, tak by nic nepomohlo v momentě, když to zmedializovala. A to si málo kdo uvědomuje. Dobře, tak necháme asi Barnevernet a teď bych se zeptala, ty se hodně angažuješ v případech vlastně Čechů v nesnázích. A teď v poslední době to byly, a to zase opět jsme spolu se o tom hodně, hodně bavili, případy vlastně zadržených řidičů kamionů, českých řidičů kamionů, kteří údajně převáželi vědomně migranty vlastně v kamionech. Přestože víme, že třeba v případě pana Sagana se prokázalo, že oni se i u soudu přiznali, že prostě mu vnikli do toho přívěsu násilím, tak přesto všechno on dostal původně 18 měsíců a když se odvolal, tak 2,5 roku. Dva roky. No, to jsou prostě nesmysly. Když na to bude koukat intelektuál z českého Twitteru, tak řekne samozřejmě Zdechovský ruská propaganda a proti zemi jako Francii, když ten člověk zajede opravdu do Calais a pojede se podívat na ten problém, tak zjistí, že ten problém je úplně někde jinde. Prostě musíte vidět ty stovky kamionů, které mají rozřezané plachty. Musíte vidět ty lidi, kteří vám vypráví ty příběhy, že se 100krát podařili do toho kamionu dostat. Vy jste pochopili, že musel by být totální magor a blázen, kdyby si do svého kamionu, vlastně bychom řekli mrazícího boxu, vzal 11 lidí a myslel si, že proveze skenery, které existují mezi Francií a Velkou Británií. Ty jsi se tomu věnoval hloubš, vím, že jsi tam studoval i ty chladící přívěsy, jak fungují a jak fungují tyhle ty skenovací vlastně zařízení. Ano, tam tak prostě neprovezete. Každému řidiči bych chtěl říct, kdyby chtěl vědomně provážet prostě migranty z Francie do Velké Británie nebo naspátky, že prostě neproveze ani želvu, prostě neproveze. To je tak moderní skener, ten se používá, jsou to stejný skenery, které se používají v Izraeli na kontrolu pašování zbraní do pásma Gaza. A to jsou prostě nejmodernější zařízení, které opravdu zachytí úplně všechno. Takže kdyby tam byly 3 nebo 5 osob, nebo 11 osob, tak ten řidič musel být blázen, kdyby tohle postupoval. O kolika případech v současnou chvíli víš? Kolik českých řidičů kamionů je vězněných tady z toho důvodu? V téhle době jich je 14, takže je to opravdu poměrně veliké jako číslo. Jenom z Čech? Je to z Čech a Slovenska. Je to řada řidičů, má i třeba původ v České republice a nežijou, takže vím, ale vím, že vlastně ten problém s migranty v kamionu mělo na 300 českých řidičů. Tak to je docela síla. Já se tě zeptám, co vlastně proto dělá České ministerstvo zahraničních věcí, které je v téhle věci vlastně
by mělo fungovat úplně. Já, až dokončíme tenhle rozhovor, tak já pak už nebudu moc nikam jít. No. Prostě... To je vlastně kompetentní úřad, že? Který by měl něco dělat. A České ministerstvo dopravy, no. Prostě... Já to nechci komentovat. Prostě, hlejte, já... Každý máme svůj zodpovědnost, každý si to prostě přeberme, jak chceme. Pokud věříte... Pokud věříme tomu, že všichni Češi jsou takový magoři, že jezdí prostě převážet z Francie do Velké Británie migranty, tak věřme týhle tý variantě. Já prostě tomu nevěřím. A řada těch rodin a těch řidičů už dneska znám osobně a myslím si, že my jako Česká republika bychom měli lidem v těchto situacích pomáhat a ne jim házet klacky pod nohy. Dobře, a ministerstvo zahraničí, přece jenom, ty jsi mi jednou psal, že jsi informoval ministerstvo zahraničí, pana Petříčka, ohledně těchto věcí, ač ohledně Barnevernetu, tak třeba i tehdy to byl pan Zaorálek, že jo, s ním si jednal. No a i s panem ministrem Petříčkem, víte, víš, ono je strašně těžký těm lidem vysvětlit ty osobní příběhy. Ono je jednodušší jakoby spolíhat na ten stát a říkat, no teď oni to vyšetřili, jo, ale nekouknout se, ty se musíš kouknout prostě do toho zápisu z policejního jednání, z policejního vyšetřování, kde při výslechu migrantů a je explicitně napsaná věta, že řidič o našem vstupu do přívěsu nevěděl, ani mu nikterak nepomáhal. To je pro mě absolutně zásadní věta k tomu, abych jako si myslel, že kdyby ten řidič to chtěl zamaskovat, tak tam aspoň třeba u toho stojí, nebo je tam zavírá, nebo třeba komunikuje s těmi lidmi. Ale když tohle se neprokázalo a když se neprokázalo, nenašla se u ní žádná větší hotovost, nenašly se u ní žádné fotografie, nebyla tam jediná komunikace s pašeráky, když by tam musela být, oni mu zabavili telefon, otevřeli mu WhatsApp, prostě všechny aplikace, on jim to i sám ukazoval, tak mi ukažte, kde a jakým způsobem, ani na jeho kontext, tak si myslím, že jako je to absurdní a je to blbost a myslím si, že ty, kdo na tom vydělali, protože za jednoho takového běžence 5 000 až 9 000 euro se platí, tak ty se smějou a říkají si, jak někdo může být takový idiot, že odsoudí prostě řidiče kamionu. No a co říkáš právě na to absurditu potom v tom, že někteří jsou za to, že dováží vědomně a dá se říct i legálně potom migranty na lodích a podobně, tak za to dostanou ještě vyznamenání. Jsem mnohokrát kritizoval a říkám, z mýho pohledu prostě zákon je tady pro všechny a nemůžu napomáhat nikomu, aby nelegálně překračoval hranice. Je rozdíl mezi tím, když zachraňuji lidský život, to je mezní situace a tam samozřejmě každýho, kdo tak učiní, ten bych ocenil a dal mu respekt, ale samozřejmě by měl potom respektovat právo a měl by ty lidi přivíst do nejbližšího možného bezpečného přístavu. A ty bohužel nejsou v Evropě, ty jsou třeba v Tunisku nebo v Egyptě a to se bohužel neděje. To řada těch lidí, kteří tvrdí, že to vození těch lidí od libyjského pobřeží směrem do Evropy, že je legální, tak prostě na to zapomíná. Já dle teda twitterového účtu pana ministra Tomáše Petříčka soudím, že on zahraniční politiku sleduje, jelikož se tam zajímá o tedy přijímání sirotku ze Sýrie nebo třeba o Tibet, tak si myslím, že sleduje i tyhle témata. To jim to není divný? To jim myslíš, není mu to divný tomu komukoliv z toho ministerstva zahraničí, že opravdu to je takhle absurdní? Já nevím, ale příště si sem vem pana ministra, zkusím tady pogrilovat. Já jsem mu často vznesla otázky, právě slušný otázky na sociálních sítích a nikdy jsem se o něj jako nedozvěděla odpověď, takže se bojím, že by sem do auta ke mně nešel. Já ti nechci ublížit těch dalších jednáních právě s tím ministerstvem, ale tak se tě zeptám aspoň takhle. Nemohlo by ministerstvo zahraničí tedy dělat víc pro ty Čechy v nesnázích, kteří se právě ocitli, právě ať teda ty řidiče kamionů nebo právě rodiče postižené sociální službou Barnevernet? Na to ti odpovím, jednoznačně mohlo.
a vždycky je to na statečnosti konkrétního člověka, který tam sedí. Prostě ty kompetence k tomu má. Nemusí se nikterak na nic vymlouvat. Já si myslím, že kdyby jsme vždycky všichni dělali jenom to v úvozovkách, co se má, tak bychom nikdy s touhletou republikou prostě nikam nepohli. Myslím si, že je potřeba prostě, aby se našli lidi, kteří budou odvážní a tomu Norsku prostě řeknou názory na to, co se děje a prostě zpříma. A ne, že si tam budou domlouvat při cestách do Norska další financování svých neziskovek, ze kterých pocházejí. Myslím si, že to je nedůstojný a prostě takhle se diplomacie nedělá. Jsou to český občani, je to český občan. A když jsem český občan, tak tam držím vlastně pas a čtu si tam, co tam všechno mám za povinnosti a práva. A myslím si, že jedna ze základních povinností tohoto státu, kde platím daně, by mělo být, že když se dostanu do téhle situace, které nejsem aktér, ale jsem oběť, tak by se měl za mě prostě postavit. Ať už se jedná o případ Michalákový nebo Sagana, nebo kohokoliv dalšího, nebo těch Čechů v Turecku, kteří prostě sedějí v tamním vězení. Ještě k těm řidičům, teda, jak je to teď se Saganem, už bude brzo volný, že jo? Už bude za 6 měsíců volný, čeká na kasační. To ještě není tak brzo, to má. Kasační stížnost, kterou jsme podali a kterou jsme zaplatili. Musíme říct, že se zaplatilo 300 tisíc za jeho právníky. To se sebralo v různých sbírkách a bohužel zase Francie z pro mě neznámého důvodu prodlužuje projednání té kasační stížnosti. Podle mě ten případ je jednoznačný. Ten, kdo si opravdu přečet odůvodnění těch rozsudků, tak ty odůvodnění jsou hodně slabá a z mýho pohledu jsou vážné důvody k tomu si myslet, že to rozhodnutí prvoinstančního i druhoinstančního soudu má zjevné prostě faktické vady. Je možný, že nás berou Francouzi jako takový ty jakože horší občany z východu? Tak já jsem tam zaslechl něco o tom Čečensku, jak to tenkrát bylo? No, oni vlastně mu pořád, zaprvé mu chtěli nejdřív přidělit ruského překladatele a za druhé ve všech papírech, když se kouknete, tak neměl Česká republika, ale měl Čečensko, takže to byla, bych řekl, taková legrácka. To prostě se ukázalo, že takže víc chytají ty jako z východu. Tak třeba velikánský problém je který se nebudou tolik bránit. Z Polska, z Rumunska, než řidiči třeba z Belgie nebo z Německa. Hmm. Ale jako nechci, aby to zněl nějaký hejt jako na Francii. Jako řada Francouzů je vzdělaných a ví velmi dobře, kde je Česká republika a zná Prahu a bylo tady. Ale prostě si myslím, že takový ten pořád, jako bych řekl, psychologický efekt nebo bariéra mezi těmi státy západu a východu tady pořád existuje, i když jsme 15 let v Evropské unii. A oni mají jakoby tendenci pomáhat lidem z východu, že jo? Tak tady to je takový paradoxní, že zrovna my pro ně jsme východ, ač teda my jsme spíš už jako střední Evropa, že jo? A tam teda akorát potom to takhle dopadá, no. Ty další řidiči mají nějakou šanci ještě se dostat ven? Co je potřeba udělat teda? Jako, hlavně ty lidi informovat. Prostě. Co mají dělat teda, takhle ještě, promiň, další, dejme tomu další řidiči, kteří se vydávají teda do Francie, do Británie s kamionem, na co se mají dát pozor, aby takhle nedopadli? Tak kdyby bylo dostatečné množství bezpečných parkovišť, kde přijede a který je oplocený a hlídaný, tak by měli vyhledávat tyto parkoviště, ale bohužel ty nejsou a řada migrantů naskáká jim do kamionů, třeba i na benzínkách, kde musí doplnit palivo, tak já si myslím, že hlavní jakoby to, co musí ty řidiči chtít, tak trvat na Francouzích, i když je 2 hodiny ráno, aby prostě šli a prošli ten kamion a prostě v tom kamionu opravdu udělali důkladnou prohlídku, když se dostanou na britské území nebo k tomu britské buskedru. To si myslím, že je první jakoby prevence. A druhá věc, která je, to je daleko závažnější problém a týká se hodně romské komunity
aby nenaběhli si na inzeráty slibující obrovské výdělky. Hmm. To jsou různý ty převážení nábytku z Belgie do Londýna, protože v 90% se jedná o podvodné inzeráty a určitě nebudou převážet jenom nábytek. Protože jak vidíme, teda ve chvíli, kdy do toho spadnou a jsou teda označeni jako pašeráci lidí, už není cesty zpět. Tady vidíme, že prostě ministerstvo zahraničí teda. Tak teďka dostal ve Velké Británii jeden český občan 10 let, což je z mýho pohledu úplně neuvěřitelný. Je to člověk, který se celou dobu živil poctivě. Jeho trestní rejstřík je víceméně čistý. Jsou tam nějaké drobné přestupky, ale nic jakoby závažného. Ten člověk dostane 10 let a prostě 10 let se bude muset odsedět nebo aspoň část ve Velké Británii a potom možná v České republice. Zeptám se tě, čím to je, že ty vždycky jako první upozorníš na ty zahraniční případy těch Čechů, kteří se tam dostanou do problému. Jak se k tomu dostáváš? Je to už tím, že jsi třeba byl, že jsi se zastal Evy Michalákový, tak už se to na tebe lepí, nebo nějaká skupinka? Jo, tak je to asi tak. Je to prostě řada lidí ví, že třeba když jim v úzovkách fyzicky nepomůžeme nebo nezaplatíme za ně pokuty, tak budeme za ně prostě bojovat. Těch případů, kdy řidič dostal pokutu 600 a více tisíc nebo 1 200 000 a kdy se podařilo tu pokutu snížit na nějakou částku třeba 6 tisíc, což je řádově 2 nuly, prostě tak těch jsou dneska stovky a ty můžeme prokázat, můžeme ukázat, už nás i ty britské úřady, že na ně voláme, poměrně dost znají. Teďka, když jsem volal před Vánocema, tak ten kapitán, se kterým jsem komunikoval, tak ten mě oslovuje mým křestním jménem a říká, jo, to jsme tady řešili. A prostě ty lidi vědí, že za ně prostě jako je... Dokážeme bojovat a to si myslím, že je asi nejdůležitější, proč ty lidi píšou nebo píšou rodinní příslušníci, ale jsou některé příklady, kdy opravdu pomoc jako nedokážeme. Bych ti ukázal tady desítky případů, kdy prostě jsme třeba zkoušeli bojovat, ale prostě už ten případ dostaneme v takové fázi, že je tam definitivní rozhodnutí a tam prostě bohužel... Takže je plno případů, o kterých třeba vůbec se nikdo nedozví, lidi nedozvěděli, který si řešil vlastně jako soukromně vlastně ve svém volným čase, pokud vím. Tak za svý peníze. Ono třeba, já jsem byl 2x navštívit Čechy v Turecku ve vězení a to jsou moje soukromí návštěvy, kde si všechno platíte a kde prostě všechny věci, které tam jsou s tím spojený, ať už pohyb v místě, nebo moje bezpečnost, jsou spojený vlastně s mým týmem, který to musí zajistit. No, tak já bych se tě asi ještě na závěr jenom zeptala, ty jsi takovej jako, že to není dneska zvykem, že europoslanec je i příznivcem Evropské unie. Jsou i skeptici, ale ty jsi spíš ten, kdo se přiklání k tomu, že Evropská unie je dobrá, že je fajn, že tam jsme. Tak zeptala bych se ti nejdřív, co se ti jako na ně líbí, proč je to dobrý, proč je fajn? Hele, já si myslím, že základní idea Evropské unie je spolupráce. A ta spolupráce prostě, ať se vám to líbí nebo nelíbí, tak prostě nějak funguje. A nefungovala by určitě takhle dobře mezi těmi státy napříč, jakoby by od severu k jihu, od západu po východ, pokud by to bylo postavené na dvoustranných takzvaných bilaterálních jednání. A to prostě je fakt. Takhle se ty státy sejdou v jeden okamžik, jednou za 2 měsíce, řeknou si ty zásady, co chtějí dělat, nechtějí dělat a spolupracují. A samozřejmě Evropská unie má i spoustu, bych řekl, špatných věcí, které je potřeba eliminovat. To byla druhá otázka právě, co bys tam změnil, co se ti nelíbí. Spoustu věcí bych změnil. Řadu úřadů bych a komisí bych prostě zrušil. Konkrétně? Hele, třeba bych nechal jenom 12 komisařů základních a prostě 6 komisařů bych
k ním točil a to, že by všechny členské státy neměly prostě svýho komisaře, prostě by byl fakt a myslím si, že by to výrazným způsobem pomohlo nejenom ušetřit peníze, ale zefektivnit i práci Evropské komise. Pak bych zrušil spoustu agentur, které dneska jsou prostě nesmyslné, vznikly v nějaké době, ale dneska nemají žádný význam, tak bych je spojil s nějakou jinou. A pak bych určitě řekl, že jsou oblasti, do kterých se prostě cpat Evropská unie prostě nebude. A tam bych dal definitivní tabu. Nenechal bych nikoho, aby to i otvíral přes různý prostě jiný kapitoly. Prostě řekl, že oblast sociální, zdravotní a další oblasti, třeba vnitřní bezpečnosti, jsou výhradní kompetencí členského státu a nenechal bych tam prostě za každou cenu prostě kafrat různý pseudoodborníky. Samozřejmě Evropská unie je živý organismus a myslím si, že když jsme téma reformy otevřeli v roce 2015, tak těch lidí bylo hodně skeptických a hodně se nám jakoby smáli. A teďka vidím, že i řada lidí tu naši retoriku, kterou jsme i před volbama zmiňovali, tak začala prostě opakovat. A je potřeba na tom trvat. Takže myslíš, že Evropskou unii lze reformovat? Lze reformovat, ale chce to prostě jakoby tvrdý a nekompromisní přístup. Jako říct lidem, podívejte se, tady je efektivita vaší práce na úrovni člověka, který pracuje na nějakým DG v Evropské komisi. Proto nepotřebujeme speciální agenturu a proto nepotřebujeme, aby ta agentura měla ředitele, který bude brát vysokánský plat a sloučíme to zpátky prostě pod Evropskou komisi. A tohle to chce prostě někoho, kdo bouchne do toho stolu, protože to bude neskutečně populární. Každý má svýho kamaráda, každý tam začne za někoho prostě bojovat a tak ono nepopulární, já nevím, co si třeba si myslel, když končí ta Wurst zvala k volbám do Evropského parlamentu, no, to jsem si přišel, že někomu hráblo, nebo teďka na vánoční svátky, když hlavní problém Vánoc nejsou to, že se rodina sejde, ale aby měli LGBT, EFGK, ALL, je to všechny ty měly rovná práva v Evropské unii. Já si myslím, že to občas působí některé prostě věci až příliš směšně. Já myslím si, že Evropská unie by se měla vrátit k nějaký logice a měla by reflektovat i třeba politiku majoritní společnosti nebo reflektovat rodiny a neměla by nasedat na lep různým aktivistům. Už máme přes 30 minut, ale já jsem věděla, že s tebou to bude dlouhý a měla jsem tady ještě zachraňování Ježíška, měla jsem tady uhlíkovou neutralitu, že problém, to jsem si pak říkala, že tě všechno ušetřím, ale mě třeba osobně ještě by zajímalo. Co třeba říkáš na ty demonstrace té organizace Milion chvilek? Účastníš se taky, jsi pro nebo? Tak já jsem se účastnil jenom některých třeba v Brně nebo v Pardubicích v momentě, kdy jsem cítil, že to má smysl, ale dneska cítím hlavní smysl v tom, že je potřeba vyjít mezi lidi, normální lidi na vesnici a vlastně těch posledních demonstrací, těch velkých, jsem se neúčastnil. Myslím si, že jako dobrý názor veřejnosti je potřeba ho reflektovat, ale to prostě nestačí. Takže s tou myšlenkou hlavně jako souhlasíš. Volby vyhrávají prostě politické strany. A to, že veřejnost může říct názor, s tím souhlasím, ale je potřeba říct klukům z Milionů chvilek, sranda skončila, pojďte teďka do toho boje, zapojte se do některé politické strany a pojďte to ukázat v těch volbách. V prezidentských takže myslíš, volbách. Že zatím není úplně konkrétně nějaká politická strana? Tak já si myslím, že každý si to bude dneska přisvojovat z těch opozičních stran. Vidím snahu prostě říct, hele, tak my jsme ty reprezentanti. A myslím si, samotná jakoby iniciativa Milion chvilek je spíš apel na větší politickou kulturu a bych řekl větší
pluralitu názorů, než bych řekl, že by to byly reprezentanti. No přesně, ale ta pluralita názorů, to tam potom bývá takový jako zvláštní, protože když se ozve člověk některý, který s tím nesouhlasí, tak schytá s plnou nadávek, ale to bychom se tady o tom mohli bavit hele, další půl hodiny. Já už jsem ti říkal několikrát, že třeba nesouhlasím s vypískáním Václava Klause na Národní třídě 17. listopadu. Podle mě to je prostě zbytečný. Prostě jsou chvíle, kdy můžu s Václavem Klausem 150krát nesouhlasit, ale řeknu mu to radši kultivovaně, než to, abych tak, na něj pořvával, no, že to je debil. Tak ještě jinak na závěr. My dva jsme jakožto účastníci demonstrací, že jo, se vlastně takhle jsme se seznámili. Tak kdy je ta chvíle, že by člověk už měl opravdu vyjít do ulic a měl by za něco demonstrovat? Myslím si, že v momentě, když existuje nějaká červená linie v jeho životě, která byla překročena. A to si myslím, že byl případ Evy Michalákové, kdy opravdu zbavení rodičovských práv nebo zbavení prostě přístupu k dětem, nejenom, že je proti zdravému rozumu, ale myslím si i proti mezinárodnímu právu, což potvrzuje ten Evropský soud pro lidská práva. A takže když se dotkne tě přímo tvýho, to něco tvýho života, tvý rodiny, nějaký justiční omyl nebo... Určitě. Já se myslím, že to je přesně ten moment, kdy člověk by se měl sebrat a víc svý konformity krásného baráku a nadávání na Facebooku a prostě jít na tu demonstraci. Dobře. Tak já ti moc děkuju, Tomáši. Já taky děkuju. Díky.